Všechny, bá, všechny, vás bych tady chtěl přivítat na tolku o tom, jak běhat Nextcloud a případně i nějaký lokální DNS, kde, vám, kde můžete zablokovat reklamy na připrožení internetových stránkách. A jako platformu bych použil OpenSUSE Micro a tady na těch use casech, jak já to používám doma, bych vás s tou platformou chtěl, chtěl seznámit. Já jsem Luboš Kocman, a jsem release manager pro OpenSUSE Leap a Leap Micro. Mám na starost vlastně vydávání těchto Linuxových distribucí. A ukážu vám, jak ji používám a případně, jaké jsou její benefity. Takže, co mám doma za hardware a vlastně, jaký je ten můj use case. Že mám doma Raspberry Pi 4, mám tam připojený USB disk, případně by fungoval jakýkoliv jiný Intel nebo ARM počítač a Leap Micro je pro Intel a ARM. A používám to jako file server spolu a lokální mirror pro OpenSUSE, tak abych prostě, aby mě to doma svištělo. Dělám spoustu instalací na výjemkách a nepotřebuju všechno tahat z nějaké CDNky někde mimo. Takže mám fakt doma Xterový prostě mirror. A zároveň tam používám lokální DNS, která mi dovolí na tu instanci Nextcloudu přistupovat prostě interně přes interní adresu. Nepřistupuji tam zvenku, a zároveň dělá adblocking na jisté stránky. Vlastně pro všechny zařízení, které jsou připojené do té Wi-Fi. Na DNS serveru, na DNS serveru používám ten můj lokální DNS, místo třeba googlovského, takže to funguje na všechny zařízení, co jsou připojené, nemusím řešit nic v ETC host. Jak mi líbí micro, ta malá distribuce, o které se potom pobavíme později, co přesně tam je, pomáhá. Vlastně já se o ten stroj vůbec nechci starat. To prostě běží, běží mě tam nějaký arsync v kontejneru, který tam má cronjob, co to prostě periodicky nějak synkuje ten můj mirror. Systém se aktualizuje kompletně sám a vlastně ten Nextcloud se mi aktualizuje separátně od toho systému. Na tom systému mám nastavenou maintenance window a vlastně každou noc, pokud jsou nějaké updaty dostupné, tak on se automaticky aktualizuje. Ten systém používá vlastně to immutable Immutable OS, to je termín pro systémy, co mají read-only root, takže jakákoliv změna prostě musí proběhnout v nějakém jiném prostředí, než ve kterém běžím. My uděláme jednoduše betterFS se snapshot, uděláte si tam route, tam nainstalujete, změníte, co potřebujete, a po rebootu se vlastně přepnete do toho nového prostředí. Když to nefunguje, udělá se jednoduše rollback. A to funguje i s těma automatickýma updatema. Někdy se v noci stane update a automaticky, tak ta mašina se v specifikovaném maintenance window, myslím, výchozí je půlnoc každý večer, tak se automaticky restartuje. Když mě nějaká ze služeb Nextcloud cokoliv nenastartuje, tak se vlastně provede rollback automaticky na ten předchozí snapshot a pošle mi to e-mail něco se stalo s mašinou, nějaký update se nepovedl, nebo nenastartoval Nextcloud a oprav si to, aby si dál mohl používat ty aktualizace. A vlastně celý ten byl toho systému, tak jak ho používám, včetně nainstalování toho operačního systému, Úplně bych neřekl sync toho mirroru, to trvá třeba 13 hodin, ten prvotní sync, ale vlastně to, že už mě běží ten rsync, tak zvládnu za 20 minut. Jo? A myslím si, že na zařízení jako Raspberry Pi je to docela úspěch. A vlastně pokud bych měl těch zařízení víc nebo bych Leap Micro použil ve výjemce, tak tam je možnost používat ignition nebo combustion, to vlastně přišlo z CoreOS, jestli to znáte. A to je způsob, jak udělat first boot skrze konfigurační skript. Tam můžete dát vlastně úplně cokoliv, spustí se to pod routem a je to vlastně součást first bootu, Draku to spustí a při dalším bootu už se to nestane, jo? Ta, ta služba se zastaví a můžete vlastně takhle předkonfigurovat mašinu k vašemu prostě tak, jak potřebujete případně použít Ignition, což je jenom YAML file, tam si nadefinete usera, nějaké služby, co se mají spustit, dáte si tam papky a vlastně jenom zapíšete třeba image v případě Raspberry Pi na tu SD kartu, při prvním bootu dáte USBčko, nemusíte nic zadávat na klávesnici, máte splně nakonfigurovaný systém. Tak, a tak nějak si uh, projdeme vlastně ty feature, co tam jsou, tak jak já už jsem říkal, to to read only root file system, BTRFS a vlastně na ve veškeré aktualizace se musí spustit transakční update. Buď můžete udělat transactional update, enter, provede to aktualizaci. Je to atomické, takže když by prostě, řekněme, selhala instalace jednou z balíčků nebo v postu nějakého balíčku by to spadlo, tak celý ten update se neprovede. To prostě musí být v cajku. A, to je vlastně ten základní způsob, jak my se ujišťujeme, že máte vždycky funkční prostředí a pokud by se něco nemělo povést, tak my vám ani nedovolíme to vytvořit. Je tam možnost spustit si transactional update shell, což vám dá bash vlastně do toho chroutu. Tam můžete udělat libovolnou změnu rozbicí systém, udělat ten nový update, zkusit to nabutovat, nepovede se, automaticky se provede rollback. Um, vlastně tam služba, co kontroluje si všechny systém, služby uh, nastartovaly, pokud ne, tak ten rollback nastane, pokud tu službu nezakážete. Ta služba se jmenuje Health Checker, je to hezky dokumentované na Wiki. A, um, jo je to docela jednoduché. Můžete si samozřejmě nastavit tyto notifikaci přes systém, že vám to pošle e-mail, což doporučuji o systému, na který se pravidelně nekoukáte. Všechno si to manažuju přes kokpit z web prohlížeče, vlastně se ani ne na, na tu mašinu. Jestli znáte kokpitu, vidíte ho v demíčku rychlém, tak je to jednoduché. Spustíte tam kontejnery, můžete provést přes kliknutí update mimo ten maintenance window, můžete sledovat služby, můžete vidět vytížení systému, Můžete si tam spustit v terminál přímo, máte root přístup nebo libovolného user na tu mašinu, to fakt jednoduché na zprávu. A vlastně, když už požádáte ten kokpit jako nějaký interface, který je na Fedoře a na jiném operačním systému, tak už vás moc nezajímá vlastně, jaká distribuce tam je, protože, protože to vlastně je vlastně stejný interface. A nemusíte řešit, jestli je tam jasný, nebo tak, prostě to děláte přes kokpit a ten funguje všude stejně. Používáme SE Linux, spoustu lidí má spojené OpenSUSE s AppArmorem, což bylo vlastně pro nás hodně dlouho, hodně dlouho výchozí systém. A co se týče tady těch fine policy, a teď už používáme plně SELinux Linux by default je v enforcing modu, což dva release zpátky nebylo. A vlastně to OpenSUSE Leap Micro je akorát naše enterprise verze, která se jmenuje Micro. Změnili jsme branding a to je celé, jinak je to absolutně zhodné. Takže vlastně to, co si nainstalujete ne jako komunitní věc, tak jediný rozdíl je, že my vám dáme podporu 12 měsíců, a u té komerční je tam asi 4 roky maximálně. A vlastně po ty 4 roky vy to nemusíte upgradeovat, a u nás vlastně můžete přeskočit vždycky jednu verzi. Tam vychází nová verze co 6 měsíců, takže když si nainstalujete 5.3, nešáháte na to, dokud se nevydá 5 5.5, pak zmigrujete buď na 5.4 nebo 5-5. A, a Leap Micro 5.5 vyjde příští týden ve čtvrtek. 12. Tak, uh, je, někdo tady měl včera otázku a ptal se vlastně, že to je hezký a když vlastně všechny ty transakční updaty tak fungují a může se vám to updatovat každý večer a dělá se to samo, a je tam ten bod vlastně, že jednou za těch 12 měsíců nebo 6, to už je na vás. musíte udělat nějaký upgrade. A ten upgrade většinou když se něco mění, tak může, být, může to být takový větší skok, než když máte nějaké malé iterativní updaty. Tak se ptal, jestli máme i rolling distribuci, kde vlastně ten, žádný, vlastně ten velký upgrade se děje po každé. Když vyjde nový snapshot, akorát ty změny nejsou jako tak velké, když to uděláte jednou za rok, že? A, a ano, máme hned to Microsoft vlastně to je distribuce, která má i desktop máme tam verzi s Gnome, to jsme Aeon, když se to jmenovalo Microsoft Desktop a vybrat si KDE nebo Gnome. Teď máte buď Aeon, to je Gnome, nebo Kalpu a to je z KDE. Jo, je to malinké a taky immutable, řešíte transakční updaty a na tom desktopu používají Flatpaky, Vlastně na všechno mimo, mimo, výchozí, já nevím, Gnome, Basic nebo co to je za pattern a vlastně ty základní aplikace, tak se všechno táhá z flathubu. Takže nemusíte řešit kodeky a nemusíte řešit vlastně, že máte tam bundle knihovny a zase je to dikap od toho tu základního systému, takže vy si můžete určovat, jak často čas chcete vlastně stahovat nebo aktualizovat ty desktopové aplikace, což se mi docela líbí. Tak, mám tam nějaké rychlé demíčka, které jsou přednahráté, protože už mám špatnou zkušenost, že něco nefunguje v tom prezentačním dní, takže se, takže se na to podíváme. Já jsem nezmínil, ta instalace zabírá dvě minuty. Vlastně dvě minuty mě to trvalo na výjemce na, moje, na mojí mašině, tady jsem to na mojí workstation tady zhruba stejnou dobu. Na Raspberry Pi samozřejmě nepočítám zápis na SD kartu, jo? vlastně toho instalačního média, nebo tak, to prostě to záleží na té SD kartě. Může to být půl hodiny, může to být tři minuty. A... Takže se bavíme prostě normální storišti typu disku. Je to real time, jsou tam puštěné stopky. And. teď nejde má myš, jo jasně tady, já vám k tomu něco řeknu, a vlastně to vidím i tady. Takže používáme self-install image, to je asi jeden z pěti imidžů, který je dostupný na getopen.cz.org, tady vidíte tu stránku a ukážu to na LeapMicro 5.5 RC, jak jsem říkal, 5.5 vyjde teď ve čtvrtek. Máte tam tradiční instalátor, kde si můžete zvolit partitioning, všechno, co potřebujete. Máme tam hotový QCOW image, pokud používáte Livert, to nainstalujete, když to spustíte, bude tam i nějaký first boot wizard, nastavíte heslo proruta, lo, lo, lokalizaci a, a už můžete frčet. Bavíme se fakt o při tom předinstalovaném imiči o pár vteřinách a, a je tam ještě ro image vlastně na to Raspberry Pi, ten jenom dámte na, na, na tu SD kartu, nabutujete buď si vyberete ten first boot a uh, wizard, nebo tam dáte USB s ignition configem, nebo to combustion, co jsem říkal, ten skript na konfiguraci. A já tady používám 30 giga, ten systém má asi necelé 2 giga nainstalovaný, takže to je spíš jenom kvůli těm datům. Jo, a ty, ty hodiny, a může se vám zdát, že se to hýbe pomalejc než normálně, já jsem si tam nastavoval, myslím si, že něco jako 10 snímků za vteřinu, abych z toho udělal GIF, a ono se to úplně nepovedlo v tom bez ale nahoře no, jsou hodiny pro to, abyste viděli, že nečítuju. Vlastně jediné, co se stane, když nabute ten self-install image, je, že on zapíše na jeden z disků, co si vyberete, co je dostupný, ten image, který má asi giga, a pak ho roztáhne přes, prostě na maximální velikost, nebo na velikost toho disku. Jo, nic jiného to nedělá. Žádná instalace vlastně neprobíhá, jenom se zapíše ten image. A ty konfigurační kroky jsou vlastně přenesené do first bootu. Jo, vidíte, že už jsme někde na 50 vteřinách a vlastně máme zapnutý image a už se děje reboot. Při jedné minutě budeme bootovat do toho systému jako takového. Proto jsem říkal, že vlastně ten celý build dokážu dělat za 20 minut i včetně Nextcloudu takže se fakt bavíme o zápisu podle storageu, 1 GB na disk, pak nějaká konfigurace, kterou můžete se automatizovat, buď virtuální flashku, když máte třeba 100 výjimek někde, uděláte si virtuální flashku, připojíte to ke všemu, dáte boot a máte ty systémy nakonfigurované paralelně, nebo fyzicky flašku, ale to je spíš možná pro IT, když třeba předkonfigurovávají nějaký systém. Dá se tak nakonfigurovat i ten desktop. Když máte desktop, tak první instalace třeba od IT může proběhnout úplně stejně. Jo, tady je úplně jednoduchý wizard, vlastně Leap Micro a Micro server, oni vůbec nemají žádný GUI, mimo teda ten WebKit přes webový prožit, který uvidíte, to je teď jediná služba, kterou nastartujete po instalaci, můžete se rozhodnout požádat nějaký jiný management framework, proto ho nemáme povolený a je to na užívatel, jestli ho používá na to domácí používání je to super. Je to fakt, jak kdybyste měli nějaké zařízení, turist nebo a, cokoliv jiného, nějaký, nějaký, nějaký malý nás kde máte výjemky, tak i používáte typický webový prohlížeč a, na management. Mně se líbí, že ten kokpit je napříč distribuce má stejný, že vlastně máte stejný interface na té distribuci. Už je to o té kvalitě toho, té distribuce a aktualizace, jak vychází, jak to všechno funguje a neřešíte, jak je tam interfejs. Vlastně běží to na portu 9090, připojím se jako stejný uživatel jako root. Můžete si samozřejmě vat jiný účet, jsme na dvou minutách, máte, máme nabutovaný systém a můžete ho manažovat přes, přes ten kokpit. Vidíte, že tam máte terminál stejně, tak tam máte normálně dostupné aktualizace, můžete kliknout, provede se reboot, nastartoval jsem si podmena, abych mohl běžet kontejnery, zase není povolený by default, protože možná někdo chce Docker, takže to necháváme na uživateli a jsme hotovi. systém je ready, můžete tam běžet kontejnery, jsme na nějakých dvě minuty 20. A vlastně, když si budete chtít rozjet třeba nějaký a, ten PyHole, což je ten lokální DNS server, všechno vyklikáte přes ten cockpit což je docela příjemné. A ukážu vám teda druhé demo. Samozřejmě můžete na tom běhat K3S, prostě když používáte Kubernetes a, nebo od nás Rancher. A teď si ukážeme tu PyHole. Jasně. Vytvoříte a v čem? V kontejneru nebo myslíte normálně v tom systému? Vy uděláte, máte read-only připojený battery, prostě root, uděláte snapshot toho, ten snapshot se připojí do nějaké lok a, lokace, prostě na nějaký mount point, vy si do něho uděláte chroot a ten, a ten snapshot je připojený jako read write Tam uděláte úplně cokoliv, prostě v tom show můžete tam udělat změny. A pak, když vy, vyskočíte z toho show exitem, tak on, on vám ukáže, co se změnilo na file systému oproti tomu předchozímu, tam je hezký diff na konci při tom exitu. A pak používáme snapper, který vám vlastně změní ten nový snapshot jako boot target při dalším rebootu. A jsou tam jiné způsoby. Jsou tam jiné způsoby. My máme tři, tři způsoby, jak se tam nadoinstalovat software. Záleží, co potřebujete udělat. Není to development stroj. Nikdo tohle je prostě na runtime nějakých výjimek nebo kontejnerů. Řekněme, že vám něco nefunguje, potřebujete si nainstalovat nějakou věc jako telnet třeba, abyste zjistil, hele, a je tam ten port otevřený nebo tak, tak máme Tool, co jsme Toolbox. Toolbox vlastně udělá jak kdyby v kontejneru, do kterého vy máte read -write a můžete si tam nainstalovat libovolný balíček z té distribuce a začít ho používat, aniž byste vlastně museli dělat nový transactional update, protože jste v nějakém izolovaném prostředí, v nějakém si sandboxu a z toho máte, to je fully privileged kontejner a máte z něho jako přístup do svého homu, narůd vlastně toho celého systému k těm službám takže tohle je takový jako kdyby hack. A možná z desktopu používáte víc Distrobox. Já tam třeba mám development prostředí, na používám development prostředí pro Tumbleweed, a mám tam přístup k homu a vlastně používám tu list protože mě přijde líp a v některých hledech trošku zastaralý. A tohle je ten stejný způsob. Další způsob je samozřejmě instalovat věci přes transactional update, třeba přes ten shell nebo na transactional update package install něco, ale tam je potřeba ten reboot, jak říkáte. Jo. Pokryl jsem to? Tak, a teď se podíváme na ten PyHole a vlastně uvidíte, není to o tom PyHole, je to jenom, jak ho můžete deploynout, vlastně jak je to relativně jednoduché, nemusíte mít nějakou předchozí zkušenost a s kontejnerama, Prostě používáte cockpit jako interface a ten cockpit to udělá hodně jednoduché. Oproti třeba roku zpátky musím říct, že se to fakt zlepšilo. Těch položek vlevo prostě byla, byla polovina, a nemohl jsem tam běhat Nextcloud, byl to docela průser. Viděli jste, že jsem udělal port mapping a možná bych to mohl pauznout. Moment. Jasně. Tady vlastně, když spustíte kontejner, vyberete si typicky, že běžně tam DNSK port 53, pokud běžíte DHCP server, teď netuším 57, myslím, tak si tam dáte forward na tohle, 80-80 vlastně z zhostá mě přesměruje port na, na ten admin interface, který jinak v tom kontejneru běží na 80 pokud byste měli třeba něco jako NGINX, tak, tak si tam můžete udělat reverzní proxy a nemusíte tady řešit tu 80-80, děláte to podle domén. Když se podíváte do logu vlastně toho kontejneru, což je strašně fajn, tady to vidíte. A tak vy vidíte ten vlastně kompletní log z toho startu kontejneru. Spousta lidí říká, no, ono to běží v kontejneru, co když se mě tam něco pokazí a jak, k tomu budu přistupovat k těm datům. Tady máte log, dokonce konzole vám dá jako kdyby bash terminál do toho kontejneru, takže můžete udělat debugging libovolných logů, co se, je to fakt příjemný. Prostě máte terminál v tom kontejneru, tady v tom okně. Což je fakt hodně příjemné. Jo, zapli jsme službu, už něm běží PyHole. Teď jediné, co vlastně potřebuji, je akorát změnit si v mojím resolve.conf nebo na DHCP serveru, třeba když máte jenom router, říct, hele, tohle bude ten nový DNS server, bůh, buh, buh dvakrát udělám reload a vlastně mám bloklé reklamy, jo? což je fajn. A uh, ty další věc, samozřejmě ne vždycky je to stoprocentní, na YouTube zapomeňte, to, to bohužel jako se mi nepodařilo s, s různýma listama. V GitHubu jsem si vytvořil vlastní repo, dám si tam sombor host, všiml jsem si po toho uh, v tom demičku, ale vlastně uděláte, tam seznam jiných serverů, co blokujete, to vidíte typicky, z jaké domeny jde ta reklama, a přidáte to tam na seznam, a v Gravity dáte update, přidáte si tam ten váš adlist, tukněte na update a hotovo, jo? je to fakt uh, chvilková záležitost. Ty kontejnery, všechny, co mě tam běží, jak jsem řekl, systém se aktualizuje zvlášť. Já si hrozně cením toho, že ten systém, ten malý základ, co má, já nevím, 500 balíků, tak se mi aktualizuje pořád, tam není moc, co by se rozbolí, tam žádný gnome, nic tak, bavíme se kernel, prostě podmen, libvirt, tam běží pro výjemky. A ty, ty, aplikace, třeba Nextcloud AI, ten má snad 25 kontejnerů, tak uh, to, ta aktualizace je až chci já, můžete si samozřejmě nastavit má feature auto-update, že ten kontejner se buď při startu té služby, nebo prostě uděláte si nějakou službu v systemd, co vám to bude periodicky aktualizovat, všechno se to dá takhle krásně rozdělit. Systém oproti té aplikaci. A ta pointa toho systému je, že vy najednou se o něho nemusíte starat a už řešíte jenom aktualizace nebo ty data prostě na těch aplikacích. A ideálně o tom systému vůbec nevíte. A to je vlastně celá pointa. On by měl být low maintenance, vy byste se na něj neměl připojovat. Když se něco stane, máte notifikaci, jednou za tři měsíce se tam podíváte a řešíte jenom upgrade, a jednou za těch 12 měsíců na nějakou novější verzi. Když se tomu chcete vyhnout, můžete použít MicroS, ale zase tam se může mezi těma snapshotama změnit docela dost, ale je pravda, že těch změn bude iterativně méně než jeden velký za, 6 za nebo 12 měsíců. Když skočíte o dvě verze, určitě, určitě se může změnit docela dost. Například rozdíl 5.3 neměla s Linux v enforcingu. 5.4 ano, takže při prvním bootu se mohlo udělat třeba kompletně relabel toho systému a na micro jsou ty změny menší, ale jich za ten rok hodně. A na micro OS, pardon. Jo? Tak a teď bych vám ukázal Nextcloud. Já jsem udělal článek na newsopen.cz.org, dal jsem zprávičku na ABC Linuxu a ten Nextcloud AIO, když ho chcete mít s tím web interfejsem, aby se aktualizovalo všech 25 kontejnerů, tak on funguje jenom s Dockerem. A když použijete Docker Compose, tak už je to manuální způsob a oni už vám tam ten AIO interface nedají. A Bohužel, bohužel, je to pořád tak, mají tam otevřený issue, ale můžete přes podmen, dokonce i přes ten cockpit, si nastartovat normálně Nextcloud, prostě ne ten AIO, ale tu základní službu, která vám dá notes, dá vám to file server, dá vám to fotky, to, co vlastně chcete. A vlezete se do pár minut. Ale ten AIO má fakt tu dobrou mně se moc ten interface líbí. Kliknete aktualizovat kontejnery, vidíte průběh, 25, děláte to, jak chcete, jako si uděláte, jak vy si rozhodnete. A tady zase na tenhle kontejner v podmenu můžete samozřejmě, jak jsem řekl, a jsem dal špatné video, omlouvám se, to už jsme viděli. To už nechcem, tady. A vy si tady ten Nextcloud, pokud to běží v rámci toho jednoho kontejneru, můžete zase řešit přes ten podmen auto update a prostě Uděláte si aktualizaci buď D timerem, nebo při startu té služby. To už nechám na vás. A co je super, že vlastně Leap Micro 5.5 má podmen 4.4. Myslím, že 4.4.4 je nejnovější a on, oni přišli s kvadletama. Kvadlet je tool, který vám dovolí vlastně definovat kontejnery, tak, jako kdyby to byla D služba. To je strašně jednoduchý a ten konfigurák, co tady vidíte, je na GitHubu, na, na vlastně, když byste šel github.com lomeno opensuse, a dáte vyhledat demo, tak tam najdete lít Micro Demo a je tam pár těch konfiguráků, včetně nějakého toho adlist se seznamu pro ty české domény. A je to fakt jednoduché. Můžete si tam nastavit síť. Ta síť, která definuje subnet pro ten nový kontejner, je zase další systém D-UNITA je to jednoduchý iný file. Oproti Docker Compose, a tohle se píše i z hlavy. Prostě dá se to fakt napsat, zapomenete, já bych si Docker Compose config nenapsal z hlavy. Tohle je fakt easy. A, vlastně ten unit si uděláte třeba pro databázi, když máte víc aplikací, víc kontejnerů, pro databázi, pro tohle systém D vám dovoluje udělat závislosti mezi nima A myslím si, že je to krásný. A pak to vidíte normálně v seznamu služeb, a můžete si zase nakonfigurovat systém, systém tu notifikaci, hele, když nenastartuje, pošli mi něco nebo nějaké specifické čekry, proto a fakt se mi to líbí. Je to relativně nová věc, když dáte vyhledat podman, podman Quadlet, tak, tak je hezký článek, myslím, na Red Hatu, o tom, jak se to používá, a, definice té sítě, vidíte čtyři řádky, definujete, definujete nový subnet, dávejte si pozor, nedejte tam ten stejný subnet, v jakém jste vy, jakém je ten host, protože vám to selže, on musí nadefinovat nový, jo, takže pokud máte lokálně 192, 168, já nevím, jedna něco, tak tam 10 něco. A teď jsme vlastně v tom, jo, udělali jsme systém demo reload po zápisu těch dvou souborů, a všechno je to v .config, lomeno systemd lomeno container. Tady ty dva soubory zapíšete a máte definici pro vlastně, jo, tady se dělá, vytvářím adresáře, co referencuju, kde budou vlastně ty Nextcloud data, to jsou dva adresáře, co jsem si rozhodl, že budou pod rootem, vy si je můžete dát na externím storage, kde to máte přimontované. Je tam jeden secret key, vlastně, který taky musíte vytvořit, prázdný soubor, a to je vlastně celé. Uložíte to do té lokality, config, nevím, jestli to vidíte, možná, možná ne, je to, je to config systemd container a jeden v soubor se jmenuje nextcloud container a ten, co definuje tu síť, tak je nextcloud network. Jo, container, teď bude network, dáme paste. To se dá napsat fakt z lavy. A stačí definovat network, jaké služby mají být nastartované předtím, a dáváme systém CTL Demon Reload. Bude to běžet pod uživatelem a v našem případě pod rootem, takže jsme to mohli dát do ETC system D. Ale kdybyste měli jiného uživatele, kde ten Excel bude běžet, prostě si to dáte pod ním a je to jako uživatelská služba. Tak, a teď už jsme to nastartovali, už vidíme, že běží kontejner, máte tam přístup a normálně do Shellu, můžete se podívat, a vidíte, že tam běží asi, já nevím, 4-5 instancí Apache. Podíváme se na port 80, co jsme tam použili, 80, 80. Máte admin interface, vytvoříte si usera a už se vám Nextcloud. Tady je to zrychlené, ta instalace netrvá toho Nextcloudu asi minutu. Myslím si, že to bylo něco jako 8 minut, ale zrychlil jsem to, protože nechcem koukat, jak je tam progress bar 8 minut. Jo, ale <laughs> ne, že to je tak rychle, ale fakt se vlezete do 20 minut s celým tím setupem, co jste viděli. Instalace, ten DNS server, tam si dáte potom, já nevím, já mám třeba Nextcloud, Luboš s a lokálně přistupu přes toho, na moji wi přes lokální adresu, jste tam, máte to nastartované, můžete přidávat uživatele. Hotovo. A jak říkám, nastavíte se automatický update přes podmen, všechno to běží v jednom kontejneru. AIO má jeden kontejner a spolne asi 25. Potřebuje AIO potřebuje tak 4 GB paměti, tomuhle stačí 2, CCA záleží podle toho, co máte, pokud vám jde o podmen, AI ani neskoušejte, budete se trápit, s tímhle to bude fungovat přes systém aktualizace nebo vyložení jenom podmen update, můžete spustit na systému, aktualizujete si kontejner na aktuální verzi a systém se vám aktualizuje sám. nějaké otázky, mám tam potom už jenom vlastně odkazy na, na nějaké zdroje, co jsem použil. A byl bych rád, kdyby třeba, kdyby vás to zajímalo, můžu vám ukázat víc těch demíček, jak to funguje, můžeme se pobavit o kokpitu. Uh, to jsme probrali, že udělali jsme tři demíčka. Ten Excloud jak jsem zmínil, Docker, vlastně jediné, co musíte udělat, když chcete požádat Docker, není předinstalovaný, protože my hodně razíme podmen, případně prostě lidi to požádají s Rancherem nebo s K3S. A pokud chcete do Docker, jediné, co musíte udělat, je Transactional Update, Package Install Docker nebo Transactional Shell, a pak už s tím fungujete, jako kdyby to byla jakákoliv jiná OpenSUSE distribuce, Zipper Install, a vyjedete ze shellu, máte nový snapshot a musíte se do něho restartovat. Docker znamená jeden restart navíc a pro to demíčko by to bylo zbytečné. Myslím si, že ten podmanom nám lépe. A tady je ten config file, jak jsem říkal, je to github.com opensuse, dáte vyhledat demo, myslím si, že tam teď jediné, takže to je jednoduché. Je tam pár config souborů, ty zvládnete napsat z hlavy, když si přečtete, jak vlastně ten quadlet funguje, akorát tam dáte jméno toho kontejneru z té registry, co chcete, a zbytek už je jednoduchý, nadefinujete si síť. A to je celé. Tak jo, tak moc děkuju. Pokud máte otázky, můžeme to pořešit tady, po nás není prezentace, nebo, nebo můžeme jít ke stánku a vlastně můžeme to tam řešit přímo u displeje. Doufám, že to toho 12. zkusíte, aspoň ve výjemci. <laughs> tak jo, díky moc.